Zdraví, Hodně štěstí, zdraví, hodně štěstí, Brajenku, hodně štěstí, zdraví. No, okay. Fukni to. Face. Brajena. Umí. Dobré. Pane. Dobre. Ja jedničku. Fajne. Tak, A suka, teď je papa. Maria, maj kladivu. Ara. A to nevybuchne. Ty nemáš? Jak to? Ty pido. Pani. Děcko, a to tak vybuchava. Ara, ne, ze čeho žereš? Oj. Můžeš valit, ne? Můžeš trošku, to je fajné. To aj děcka pijou more. Já to nelubím, to je sodovka. To je sodovka. Napij. Jasné, more. Však ťukni. Mačula. Karol, drž to tak, zvedni to tak. Zvedni. Na zdraví. Vážně? Já už mám hlad. To máš, donesi. Peskám vedra. Já už mám hlad. Tortu. Počkej. Počkej. Nejse sudlo. Už ješ? Tady by vodu ze šťousem. Fajn, ale. More, Jak to? na zdraví, dej mi na zdraví. Pijeme my dva. Dáme si. Ale napij se. Pomalu. Chutná, ne? Ty vole, mu chutná. Pomalu, To nemá žádné procenta, že? To je šťava. Ale to buchá. Na alkoholický nucený nápoj při chutí broskve. Já už tu jest. On už je ješ. Tomáš, dones nůž. To nemá vůbec, ej. Vůbec ani, ještě ani minutu nemají. To je sodovka. To nemá sudovka, kolik jsi dala za to? 36. Tohle se mi šumové kola, tablety, či jsou jiné. No něco jak toto, jak se to říká, ty, vitaminy. Šuminka, na vitaminy, ale Broskvové. Máš čuranžo. jak tomu dá do baleš.